Ultrapřísná lokalizace pro Českou republiku. Vejdeš do Alberta přesvědčený, že děláš chytré nákupy, řetězec, který patří mezi nejoblíbenější v celé České republice, ten s přehlednými cenami, uspořádanými regály, pověstí kvality, ale bývalý zaměstnanec se rozhodl promluvit a i tady se skrývají zdravotní stažení výrobků, produkty propadlé v testech a ingredience, které ti můžou skutečně ublížit. Jen v roce 2024 zaznamenala Česká republika absolutní rekord 523 potravinářských výrobků stažených během jediného roku. Dnes ti ukážu 7 potravin, kterým by se měl vyhnout, když nakupuješ v Albertu. Nejsou to osobní názory, jsou to fakta dokumentovaná státní zemědělskou a potravinářskou inspekcí, nezávislými laboratorními testy a oficiálními oznámeními. Pokud je ignoruješ, riskuješ, že si domů přineseš vážné problémy. Začněme hned teď. Číslo 7. Těstoviny Albert, značka privátní. Těstoviny jsou národní jídlo, 99% českých rodin je jí a téměř polovina je vaří každý den. Proto je to, co ti teďka řeknu, důležité. D-Test, jeden z nejrespektovanějších časopisů na ochranu spotřebitele v České republice, provedl v průběhu let hloubkové testy desítek značek těstovin, analyzoval vzorky v akreditovaných laboratořích. Výsledky pro těstoviny značky Albert nebyly vždy pozitivní. V testech provedených v posledních letech na špagety, penne a rigatoni značek velkých distributorů se těstoviny Albert opakovaně ocitly na spodních pozicích žebříčku kvůli organoleptickým vlastnostem, výsledku vaření a v některých vzorcích kvůli přítomnosti reziduí pesticidů. Hlavní problém, který vyplývá z testů glyfosát, herbicid klasifikovaný jako pravděpodobně karcinogenní agenturou IARC, či Mezinárodní agenturou pro výzkum rakoviny. V analýzách špagetů různých značek těstoviny velkých distributorů, které používají pšenici smíšeného původu EU a mimo EU, jsou ty, které nejčastěji vykazují stopy této látky, a těstoviny Albert, stejně jako mnoho privátních značek supermarketů, deklarují na etiketě pšenici původu EU a mimo EU. Když čteš mimo EU, může to znamenat pšenici kanadskou nebo americkou, často ošetřenou dávkami pesticidů vyššími než ta česká. Ale to není všechno. V roce 2023 test D-testu na 20 značkách špagetů zamítl několik produktů značky velkých distributorů kvůli přítomnosti mykotoxinů DON, takzvaného vomitotoxinu. Takhle se to jmenuje, protože může způsobit nevolnost, zvracení a gastrointestinální potíže, zejména u dětí. Bezpečný limit pro děti je 200 mikrogramů na kilogram, 3krát nižší než pro dospělé. U produktů značek diskontů a velkých distributorů, které používají směsi pšenice různého původu, je riziko překročení tohoto limitu u dětí konkrétní. Za necelých 20 korun navíc na kilo rozdílu značky jako Barilla, Deseco nebo Divella tyto testy překonávají s vysokými známkami. Skutečná úspora na balíčku těstovin je 10 korun, ale pokud máš doma děti a vaříš těstoviny každý den, ten rozdíl v kvalitě se kumuluje v čase způsobem, který nevidíš, ale tělo zaznamenává. Než budeme pokračovat ve videu, chci vám připomenout, že při 100 000 odběratelích uspořádám soutěž o ceny, ve které rozdám množství slevových kuponů do různých supermarketů, takže se přihlaste k odběru, že zbývá opravdu málo. A napište to pak do komentářů. Číslo 6. Extra panenský olivový olej značky Albert. Tady je příběh dlouhý a velmi zdokumentovaný a stojí za toho projít od začátku. V roce 2021 D-Test provedl test na 15 extra panenských olivových olejů zakoupených přímo z regálů českých supermarketů. Analýzy provedla laboratoř Státní zemědělské a potravinářské inspekce v Brně, struktura akreditovaná pro oficiální panelové testy. Výsledky. 7 lahví z 15 nebyly extra panenské, byly prostě panenský olej, nižší kvalita než ta deklarovaná na etiketě. Olej Albert byl mezi produkty analyzovanými v této i jiných kolech testů. Odborníci z České zemědělské univerzity napsali otevřeně, že 100% olejů značek velkých distributorů analyzovaných D-testem bylo zamítnuto. Všechny. Penny, Lidl, Tesco, Kaufland, Albert, Billa. V roce 2023 D-Test opakoval test na 20 lahvích. 11 z 20 bylo zamítnuto. Mechanismus je stále stejný.
Řetězce supermarketů hledají olejárny ochotné balit olej za nízké ceny. Vychází se ze směsí, které v okamžiku plnění možná projdou minimálními testy, ale po několika týdnech na regále ztratí charakteristiky extra panenského. Výsledek? Zaplatíš více než cenu panenského oleje a dostaneš produkt, který se panenským už stal dříve, než otevřeš láhev. V roce 2024 spotřebitel.eu provedl test na 30 značkách a degradoval 11 produktů. Problém se opakuje více než 10 let. Olej, který denně používáš na saláty, těstoviny, chlebíčky a zeleninu, nemusí být ten, který slibuje. Pár korun navíc na porci výběrem oleje malého výrobce se jménem a příjmením na etiketě dělá konkrétní rozdíl. 5 produktů ještě k objevení a další se týká něčeho, co mají skoro všichni Češi vždy v lednici. Číslo 5. Nakrájené salámy a šunky balené v misce. Češi milují salámy a šunky. Kousek šunky v rohlíku, pár plátků salámu k svačině, šunka pražská v salátě večer. V Albertu najdeš misky nakrájených salámů a šunek mnoha různých značek, včetně těch značky vlastní za dostupné ceny. A proto končí v nákupním košíku milionů rodin každý týden. Ale jsou tu 2 problémy, které musíš znát. První se týká konzervantů. Většina nakrájených salámů a šunek v utěsněné misce obsahuje dusitany a dusičnany označené na etiketě jako E249, E250, E251 a E252 slouží k zablokování růstu botulinu a udržení té růžové lákavé barvy, která tě přitahuje k regálu. Bez nich by šunka byla šedá. Problém je, že dusitany, jakmile jsou pozřeny, se mohou transformovat na nitrosaminy, látky klasifikované jako karcinogenní. Mezinárodní agentura pro výzkum rakoviny zařadila zpracované maso do skupiny 1, či prokázaný karcinogen pro člověka. Stejná skupina jako kouření cigaret a azbest. Neznamená to, že plátek šunky se rovná cigaretě, ale znamená to, že riziko je vědecky prokázáno a uznáno na celosvětové úrovni. Světová zdravotnická organizace doporučuje nepřekračovat 100 gramů zpracovaného masa týdně, ale Češi konzumují v průměru asi 43 gramů denně, více než 3krát doporučený limit. A nevšimnou si toho, protože rohlík ráno, plátek k obědu a šunka k večeři se sčítají, aniž by je někdo skutečně počítal. Druhý problém je konkrétní a nedávný. V průběhu roku 2024 Státní zemědělská a potravinářská inspekce oznámila více stažení nakrájených salámů a šunek balených prodávaných v Albertu, včetně produktů značky vlastní stažených kvůli přítomnosti Listeria monocytogenes nebo kvůli alergenům nedeklarovaným na etiketě. Listeria je nebezpečná bakterie, která přežívá i při teplotách lednice. Může způsobit vysokou horečku, zvracení a v ohrožených kategoriích těhotné ženy, starší lidé a imunosuprimovaní může vést k meningitidě a sepsi. Detail, který jen málo lidí zná. Salámy a šunky s pevnou hmotností v utěsněných miskách vyžadují často více aditiv než ty krájené na místě u pultu. Šunka vařená existuje ve 3 kategoriích podle zákona: základní, vybraná a vysoká kvalita. Ta základní je nejbohatší na vodu, sůl a aditiva. Příště, když vezmeš misku z Albertu, otoč obal a hledej nápis vysoká kvalita. Pokud tam není, víš, co kupuješ. Jsme za polovinou cesty, přejdeme k číslu 4 a tady vstupujeme na území, které mnohé překvapí, produkty, které vypadají jako zdravá volba. Než půjdeme dál, chtěl jsem vám říct, že jsem shromáždil vše, co potřebujete vědět, do jediného praktického průvodce, co je kodex nakupování. 120 stránek, kde vám vysvětluji, jak číst jakoukoliv etiketu, čemu se vyhnout, triky, které supermarkety používají, aby vás přiměli utrácet více, a spoustu dalších věcí, které nenajdete ve videích. Najdete ho na odkazu v popisu. Číslo 4. Uzený losos. Uzený losos je jedním z nejprodávanějších produktů v Albertu. Končí v salátech, na chlebíčcích o Vánocích, v toastech v sobotu večer. Má pověst zdravé potraviny, bohaté na omega-3, a Albert ho nabízí jak značky vlastní, tak v dovážených verzích za konkurenceschopné ceny. Ale jsou věci, které musíš vědět, než ho dáš do košíku. V roce 2023 a 2024 několik šarží uzeného lososa prodávaných v České republice bylo staženo Státní zemědělskou a potravinářskou inspekcí kvůli přítomnosti Listeria monocytogenes. Losos uzený za studena je jedním z nejznámějších nosičů této bakterie,
To je proto, že proces uzení při nízké teplotě nedosahuje tepla potřebného k jeho eliminaci. Různí evropští výrobci, včetně těch, kteří zásobují české řetězce, byli zapojeni do těchto stažení. Ale problém není pouze bakteriologický. V roce 2022 asociace Foodwatch analyzovala uzené losose prodávané v evropských supermarketech a našla stopy polycyklických aromatických uhlovodíků, PAU, látek produkovaných během uzení klasifikovaných jako potenciálně karcinogenních. Dodržování zákonných limitů závisí výhradně na interních kontrolách výrobce. Je tu také otázka původu. Když cena klesne pod 250 korun za 100 gramů, stojí za to se ptát, jak byl vyroben. Losos z intenzivního chovu vykazuje více environmentálních kontaminantů než divoký, včetně PCB, látek, které se v organismu kumulují v čase. Rada je jednoduchá. Zkontroluj etiketu původu, preferuj uzení za tepla, když je to možné, a zkontroluj web Státní zemědělské a potravinářské inspekce před konzumací produktů s blížícím se datem spotřeby. Číslo 3. Saláty v sáčku a zelenina 4. gamy. Hotové saláty v sáčku jsou pohodlí par excellence. Koupíš, otevřeš a vysypeš na talíř. V Albertu najdeš velmi široký výběr. Rukola, polníček, mix primavera, baby špenát, hlávkový salát vypadají jako nejzdravější volba, jakou můžeš udělat, ale realita je složitější a rok 2024 to všechno výrazně objasnil. V tom roce Česká republika zaznamenala evropské ohnisko salmonely spojené s rukolou v sáčku. Státní zemědělská a potravinářská inspekce vydala sérii potravinových výstrah, které zahrnovaly 23 značek salátů v sáčku distribuovaných v celé české velké distribuci. Albert nevyjímaje. Ohnisko se týkalo více evropských zemí a bylo jednou z nejrozsáhlejších epizod kontaminace roku v sektoru čerstvých potravin. Ale problém salátů v sáčku nevznikl v roce 2024, je strukturální, proces výroby 4. gámy. Tak se tyto produkty, již umyté a nakrájené, nazývají. Zahrnuje mytí ve vanách s vodou s přidáním chloru. Chlor snižuje bakteriální nálož, ale neeliminuje ji úplně. Pokud je výchozí produkt již kontaminován, mytí snižuje riziko, ale nenuluje ho. A jakmile otevřeš sáček, bakteriální proliferace pokračuje rychle, i když je produkt stále před datem spotřeby. Studie publikovaná v časopise Food Microbiology prokázala, že v některých obalech salátu v sáčku bakteriální nálož výrazně roste v posledních 24 až 48 hodinách před uvedeným datem spotřeby. Dokonce i při správné teplotě lednice, a většina spotřebitelů neotevírá a nespotřebuje sáček tentýž den nákupu. Je tu další prvek. V roce 2024 testy provedené evropskými spotřebitelskými asociacemi na salátech v sáčku různých značek našly stopy vícenásobných pesticidů v různých vzorcích, v některých případech s kombinacemi reziduí, které, i když jednotlivě pod zákonnými limity, dohromady překračují bezpečnostní práh podle metody hodnocení kumulativního rizika přijaté EFSA, Evropským úřadem pro bezpečnost potravin. Hlávka čerstvého salátu koupená u pultu, umytá a nakrájená doma, nemá žádný z těchto problémů. Stojí méně, vydrží déle a nepotřebuje konzervační látky ani ochranné plyny v obalu, aby zůstala zelená. Je to malá změna, která dělá konkrétní rozdíl. Číslo 2. Čerstvé ryby u pultu a balené rybí polotovary. Pult s rybami v Albertu je jedním z jeho silných bodů. Řetězec se prezentuje jako reference pro kvalitu čerstvého a mnoho zákazníků se na něj spoléhá při důležitých nákupech, ale za zdáním jsou prvky, které stojí za to znát. V roce 2023 a 2024 několik balených rybích produktů prodávaných v Albertu, včetně loupané mražené krevety a rybí polotovary značky vlastní, bylo předmětem stažení Státní zemědělské a potravinářské inspekce kvůli přítomnosti siřičitanů nedeklarovaných na etiketě, kvůli překročení limitu histaminu nebo kvůli přítomnosti listerie v uzených produktech. Siřičitany nedeklarované představují vážné riziko pro ty, kdo trpí astmatem nebo jsou alergičtí na tyto aditiva. Reakce, i vážné, se mohou objevit, aniž by spotřebitel věděl, co je vyvolalo. Problém histaminu se týká modré ryby a tuňáka zvláště. Histamin se tvoří, co je, když je ryba skladována při příliš vysokých teplotách nebo příliš dlouho. Státní zemědělská a potravinářská inspekce České republiky vydala v roce 2023 a 2024 několik stažení pro tuňáka v konzervě a polotovary modré ryby kvůli překročení limitu histaminu.
Některá z těchto stažení zahrnovala produkty distribuované ve velkých řetězcích, včetně Albertu. Je aspekt, který jen málo spotřebitelů zná o čerstvé rybě. Anisakis je parazit přítomný v mnoha mořských rybách, včetně tresky, sardel a merlušky. Může způsobit intenzivní bolesti břicha vyžadující lékařský zákrok. Ničí se kompletním vařením nad 60 stupňů Celsia nebo zmrazením na -20 stupňů Celsia nejméně 24 hodin. Ale čerstvá ryba u pultu neprošla žádným z obou ošetření. Pokud ji konzumuješ syrovou v Karpaciu nebo marinovanou, riziko je reálné. Od roku 2017 evropská nařízení zavazují restaurace zmrazit syrovou rybu. Pro domácího spotřebitele, který kupuje u pultu, žádná norma toto opatření neukládá. Většina lidí to neví. A dostáváme se k číslu 1. Nejproblematičtějšímu produktu, tomu s nejdelší historií oznámení a tomu, který je pravděpodobně ve tvém košíku právě teď. Číslo 1. Pekárenské výrobky a balený chléb značky Albert. Toustový chléb, housky, suchary, balené croissanty, sladkosti. Najdeš je vždy na regále Albertu s pečlivým obalem a cenou, která se zdá rozumná. Vypadají jako normální volba, spolehlivá, téměř neutrální, ale právě ta zdánlivá normalita skrývá ten nejzávažnější problém. Začněme od nejnovějších a nejzávažnějších faktů. V červenci 2024 Státní zemědělská a potravinářská inspekce vydala největší stažení roku v českém potravinářském sektoru. To je 97 položek mezi sendviči, bagety a balenými focaciemi bylo staženo z trhu kvůli možné přítomnosti Listeria monocytogenes. Stažení zahrnovalo produkty distribuované v celé české velké distribuci. Albert nevyjímaje. 97 produktů, nejvyšší číslo, jaké kdy bylo zaznamenáno v jediném stažení u pekárenských výrobků v České republice. To není ojedinělá nehoda. V roce 2024 kategorie balených pekárenských výrobků byla tou s nejvyšším počtem stažení v České republice po čerstvé zelenině a Listeria monocytogenes je patogen, který se objevuje nejčastěji. Bakterie přežívá teploty lednice, množí se pomalu, ale neustále. A pro ohrožené kategorie, starší lidi, těhotné ženy a osoby s oslabeným imunitním systémem může způsobit nejzávažnější komplikace. V roce 2022 ohnisko listerie spojené s párky způsobilo 3 úmrtí v České republice. Čili varování před touto bakterií v sektoru čerstvého a baleného se nikdy skutečně nestěšilo. Ale problém baleného chleba není pouze bakteriologický, je strukturální a týká se ingrediencí. Chléb, který vydrží 3 týdny na regále nebo ve tvé skřínce, není chléb. Je to průmyslový produkt navržený tak, aby přežil logistiku. K dosažení této trvanlivosti obsahuje konzervační látky, emulgátory jako E471 a E472, stabilizátory, přidané cukry skryté pod jmény jako glukóza, glukózový syrup nebo maltóza a v některých případech etylalkohol jako další konzervant. Studie publikovaná v roce 2023 v British Medical Journal analyzovala konzumaci ultraprocesovaných potravin u téměř 200 000 lidí v 9 evropských zemích. Výsledky ukazují přímou souvislost mezi vysokou konzumací průmyslových pekárenských výrobků a zvýšením rizika diabetu druhého typu, či kardiovaskulárních onemocnění a mortality z jakékoliv příčiny. Emulgátory přítomné v baleném chlebu, zejména polysorbáty, můžou změnit střevní mikrobiom i při dávkách považovaných za bezpečné evropskými předpisy, podle studií publikovaných v Nature v roce 2015 a potvrzených následnými výzkumy. A pak jsou tu konkrétní oznámení spotřebitelů na heurece.cz, kde Albert má průměrné skóre, ale s častými oznámeními spojenými se správou čerstvých a balených produktů. Zákazníci oznamují toustový chléb nalezený s plísní uvnitř obalů stále utěsněných, balené croissanty s datem spotřeby již prošlým, stále vystavené na regále a pekárenské výrobky se změněnou chutí dobře před datem uvedeným na etiketě. To nejsou vzácné případy, jsou to signál problémů v rotaci produktů, ve správě teplot během přepravy a v dohledu nad regály. Čerstvý chléb koupený v pekárně má 3 ingredience: mouka, voda, droždí. Vydrží méně, je pravda. Stojí pár korun navíc denně, ale nemá konzervační látky, nemá emulgátory, nemá skryté cukry a nebyl navržen tak, aby přežil 3 týdny na regále. Je to malá změna, která, dělaná každý den, dělá obrovský rozdíl pro tvé zdraví v dlouhodobém horizontu. Pokud jste se dostali až sem, určitě vás video zaujalo
A proto vám připomínám, že jsem vytvořil kodex nakupování, kompletní průvodce se vším, co potřebujete, abyste nebyli podvedeni v supermarketu. 120 stránek, odkaz v popisu. 7 produktů, 7 konkrétních důvodů dávat větší pozor, když nakupuješ v Albertu. Těstoviny značky vlastní se stopami pesticidů a mykotoxinů v laboratorních testech a pšenicí nejistého původu, Le Extra panenský olivový olej zamítnutý ve více nezávislých testech a degradovaný na prostě panenský, nakrájené salámy a šunky v miskách, plné karcinogenních dusitanů a se stahováními kvůli listerii, uzený losos s rizikem listerie a možnými kontaminanty z uzení, saláty v sáčku, protagonisté evropského ohniska salmonely v roce 2024 a s vícenásobnými reziduji pesticidů, čerstvé ryby a rybí polotovary se stahováními kvůli histaminu, siřičitany nedeklarovaným a riziku anisakis. A na prvním místě balený chléb zapojený do největšího potravinového stažení roku 2024 se 97 produkty staženými kvůli listerii, plný aditiv navržených tak, aby vydržel déle, než je nutné, a Albert má pověst postavenu na dekádách, na uspořádaných regálech, vyškoleném personálu a přehledných cenách. Není to diskont, ale kvalita supermarketu nikoho nechrání před chemií průmyslového produktu, před bakterií v přepravě nebo před olejem, který není to, co slibuje. Problémy, které si viděl dnes, nejsou názory. Jsou to laboratorní testy, stažení státní zemědělské a potravinářské inspekce a epidemiologická data. Úspora je důležitá, nikdo neříká opak, ale šetřit na zdraví nikdy není dobrý obchod. Příště, když vejdeš do Albertu, otoč obaly. Čti ingredience, zkontroluj web státní zemědělské a potravinářské inspekce v sekci stažení. Stačí 2 minuty k ochraně tebe a tvé rodiny. Pokud ti bylo toto video užitečné, sdílej ho s těmi, kdo nakupují v Albertu každý týden. Zaslouží si vědět, co skutečně kupují, a napiš do komentářů, našel jsi někdy v Albertu produkt prošlý nebo s problémem? Tvá zkušenost může pomoct někomu jinému vyhnout se stejné chybě. Ano.